Čus. Takže napadla mě takhle velká veverka. Prostě na mě skočila zezadu a začala za krkem prostě mě držet a úplně jsem nemohl. Říkám si prostě pro boha, říkám si, co to je pro boha, pane bože, kdy tady tohle to skončí, já jsem prostě už myslel, že tam zemřu. Nikdo mi nepřišel na pomoc a ta veverka mě chtěla sežrat. No, dobře, tak to by asi stačilo jako k tomu. Ne, to mi nestačilo. Jako vy mě pořád nedokážete pochopit, že mě chtěla sežrat veverka? Vy to nechápete? Já jsem úplně psychicky na ně. Představte si tu situaci, jo, veverka a já. Prosím tě, nepřeháně, jo, radši mluv ty. Jako netykej mi, jo, že jsme si nepotykali. Jo, s tebou mluvím, no. Tak šup. Honem, už něco povídej, Jida. Jsme v prvém přenosu. No. Tak, jako já nevím, no. Co bych tomu řekl, jako já jsem teďkom ty veverky nějak nesleduju, no je mi celkem jedno. A spíše bych se zabýval jinačí otázkou. Jakou otázkou? Jakou máš na mysli? Takže to fakt nevím. Vlastně, počkat, co nevím? Jo. To se trochu ztratil, já se omlouvám. Já jsem jenom chtěl říct, že prostě takové věci by se neměly stávat, jakože veverka někoho napadne, to je prostě... Vím, že přišla invaze veverek, jak jsme v minulé diskuzi slyšeli, ale je třeba s tím něco dělat a nějaké bezpečnostní jednotky zařídit, protože já mám pana Topolánka velice rád a nedopustil bych, aby na něho skákala veverka, že jo? To je fakt šílenost tohle. Mě by zajímalo, z jakého stromu zeskočila, jestli to byl vysoký strom nebo malý strom. No počkejte. No, takže pane Topolánku, jaký byl ten strom vlastně? No, jako já vám to řeknu, byl to úplně normální strom, jako každý jiný, jo, tady se podívíte ven. No, tak to si snad děláte prdel. To nemohl být jen tak leda jaký strom. Já vím, že snažíte být vtipný, ráno se zase snědl vtipnou kaši. Já jsem nesnědl žádnou vtipnou kaši. No, tak vidíte to, už se to nám to zase svrhává v hatku. Víte co, jako já vám říkám, málem mě zabila veverka. A co jako vlastně? Co já s tím mám dělat podle vás? Co si jako myslíte? Takže vraťme se k původnímu tématu. Původní téma bylo vlastně to, že zítra mám být zkoušený ze zeměpisu. A já totiž to moc neumím. Takže jsem vás chtěl poprosit, jestli byste mi nepomohli najít Ameriku, protože já nevím, kde vlastně přesně Amerika leží. Ty vole. No, já to fakt nevím. Je to smutné, ale normálně to tam nedokážu. Jede, ty si snad děláš srandu, jakože nevíš, kde Amerika. Jako já se nedělám srandu, jo. Já to fakt normálně nevím, jo, prostě. Tam, jako vím, že leží v oceánu. To jako všichni víme, ale kde přesně... Už mi přestává bavit ta kamera, která na mě pořád míří. No dobře, no, tak já jim něco řeknu. Jo, to byste byl fakt honej, protože jinak... Jirko, prosím tě, nech mě ještě domluvit, jo, tak... Abychom se vrátili k té Americe, jo. No takže k té Americe, co bych ti tomu ještě mohla tak říct, že to prostě nevím. Tak právě proto chci. Jirko, to ví každý, že Amerika leží vedle Indie. Jo, ale otázka je, kde je Indie? Chápeš to? To já právě nevím. A to chci se dozvědět tady, touto cestou. Mám, že už nějaký komentář. No, ale hlavně se vraťme zpátky, proč na mě ukazuješ? Jsem ti ještě něco chtěla říct, Jirko, ale teď jsem zapomněla, co tam kamož na mě furt něco říká. Tak počkejte, si děláte prdel, že vy jste reportér, jo? To je pěkný trapas, ty vole. Jak tu můžete vůbec pracovat? Asi to budu dělat za vás. Takže na sezónu nové téma a to je, jaká je vaše nejoblíbenější jídlo. Já třeba nejradši jím. No tak jako špagety rozhodně, protože jsem prostě borec. Aha. Jo, já mám rád třeba hrachovou kaši, nebo takové různé. No dobře, nefoj to prostě, nezlob se na mě, jo, já rozumím, chápu. Jako, taky mám rád knedlo. Dobře, takže máte rád knedlo a... Ale... Co, ale? Já
To je prostě mimo, to není k tématu, chápej. Je to k tématu, říkala jsem, že to beru za tebe a nasazuju téma nejoblíbenější jídlo. Říká, moje nejoblíbenější jídlo je knedl. Prostě knedl takový talíř a to maso, brambor a tak dále. Ale hlavně je to zelí tam nahoře, to tam ještě můžeš posolit a je to fakt vynikající, úplná bomba. Pak mám taky rád ty špagety, ale i hrachovou kaši, už jsem vlastně, ta hrachová kaše, chcete vidět přípravu, nebo diváci si pak možná můžu stáhnout nějaký recept přímo ode mě, že já vezmu hrášky, nadrtím je. Pak vezmu vodu a nasypu tam ty hrášky po jednom a takhle se tam začnu vařit. Po jednom, když se vařit. Cože? Jo, a je to dost dobré. No dobře, já tak... Tak to je fakt pecka, jako já se třeba někdy dělám švestky. Mlácené švestky? Co jsi do toho viděl mlácené švestky? Prosím vás, jako já jsem tady moderátor, takže konec téhle diskuze a jdeme zpátky k Americe nebo normálním tématům třeba...